Dalším hostem je pan Luboš. Pane Luboši, chci se vás zeptat, co z vás udělalo naštvaného otce? Udělalo to ze mě to, že vlastně mám strach o své děti v této době, co s nima bude, co bude s naší zemí a co bude vlastně s národem jako takovým. Protože dochází k tomu, že vlastně my, vlastenci, jsme označováni za xenofoby a rasisty, kdežto sluníčkáři jsou za ty dobrý a my jsme ty špatní. No. Hodně se v současné době to slovo xenofobie objevuje. Já se přiznám, že jsem si ho vygooglila a zjistila jsem, že v podstatě xenofobie je strach z neznámého. Já mám trošku pocit v tuto chvíli, že se to zaměňuje. Že my máme strach z toho, o čem něco víme a právě proto se tolik bojíme. Chtěla jsem se zeptat dál z pohledu muže, jaké vidíte možnosti pro změnu toho, co se teď děje? No, pro změnu v současné době potřebujeme změnu hlavně vlády, protože vláda nás to nechala, de facto nás zaprodala Bruselu a to je špatně. Takže změna na postu vlády a pak samozřejmě muži, aby byli připraveni bránit naši vlast. Chci se dál zeptat. Hodně se ozývají hlasy po radikálních řešeních. Jak to vidíte vy? Radikální řešení to nastane v případě, že opravdu ta vláda nás to nechá a ty lidi by se budou muset potom postarat sami o sebe. Jasně. Máte nějakou představu, jaký by to radikální řešení bylo? No, to už je opravdu extrém. Radikální řešení už je, když opravdu lidi budou muset jít do zbraní a bránit si vlastně tu svoji hroudu sami. No. Já věřím tomu, že všichni doufáme v to, že k tomu nedojde. Já doufám že taky. Vláda pochopí sama, že lidi s ní nesouhlasí a že odstoupí sama. Tak, zeptám se, vaše poselství ostatním mužům v tuto chvíli? V tuto chvíli poselství chlapi, buďte připravení. Chtěl bych vzkázat všem chlapům a mužům, aby byli připraveni, aby začali na sebe pracovat, cvičit, trénovat, jak sporty, jak bojové sporty, prostě se zmužnit a být připravení bránit naši vlast a naše rodiny.